čmajs, měl si chvilku, tak stolíznul. Prejsto čmajs, malou chvíli vem to čert. Každej ví, je to mašák, Vašek, ten je best. Krásné péro bez penálu, tomu mohlo hlavu splést. Tenhle kluk, ten má fišlo, Václav, ten je best. Když ekonom ten na briefing hned přemýšlí, co by na něm si people have watched this video on YouTube. It is appropriately titled President of Czech Republic Steals Pen. Czech TV added the helpful graphics. You see President Václav Klaus at a press conference with the President of Chile. He opens a pen box, he admires it, then he does classic... Je to taky jedna z cest, skoro denně o tom čteme, tomu mohlo hlavu splést. Kauza z toho byla velká, Václav má u nás rest. Když ekonom ten na briefing hned přemýšlí, co by na něm vzít. Ty stočmajs. No. To... No, to není k smíchu.